je gol. Nikdo nad 20 let by to neměl dělat před lidma. Vlastně vůbec. Sklapni, Clyde, tohle je super, našla si chlapa. Co jí řeknem? No přece vůbec nic. Chce, aby to bylo tajný, tak nic nevíme. Nic nevíme, jasný? Luku? Ano. A my si mysleli, že loví vetřelce. Vypadal docela nobl. Určitě se jmenuje Henry. Už jde. Co vy tu děláte? Blíží se zkoušky, takže máme práci. Luke nám pomáhá s učením. Užila jsi večer? Jo, jaká byla schůze? Nic zvláštního. Proč je pan Smith otevřený? Informace. Vůz Sary Jane je nyní zaparkován před domem. Co, pane Smithy? Zdravím, Sarah Jane. Sledoval jsem tvou polohu dle Lukových instrukcí. Práskači, to jsi udělal na schvál. K9, co se tu dělo? Mám příkaz tuto informaci nezdělit. Jak přesně zněl ten příkaz? Paní Rany mi nařídila, abych zamlčel informaci, že sledovali váš pohyb. No styď se! Vy mě špehujete? Báli jsme se. Když si před námi něco tajila, končilo to průšvihem. To vám dává právo strkat nos do mého soukromí? Ah. Já vám to přeci chtěla říct sama. Tak kdo je ten šťastný? Jmenuje se Peter Dalton a ano, je velmi šťastný a úžasný. Oh, kde jsi ho potkala? To je vše, konec debaty. Vy dva, domů, Luku, rychle do postele. Tak honem, ven, ven, ven. Sladký sny. Měla bych se zlobit. Proč se nezlobím? Paní, zaznamenávám, že prožíváte zvýšenou hladinu emocí. Vysoké alfa vlny, tep zrychlený, zvýšená hladina serotoninu. K9, ty jsi romantik. Potvrzuji. Skutečně jsem vám to chtěla říct. Vážně. Nejsem totiž zrovna odbornice na vztahy. Já taky ne. Kdyby to bylo, jak to bývá, něco se musí pokazit, ale ono je to pořád lepší. Nevěděl jsem, že tohle prožíváš. Muži se o mě zajímali, ale já si říkala, že to nejde kvůli životu, který vedu. Kde tě potkal? V obuvnictví. Povídali jsme si a dal mi své číslo. Tohle dělají i lidé ve tvém věku. Drzoune. Nechtěla jsem mu zavolat, ale potkala jsem ho znovu a to mě přesvědčilo. Celá ta léta se lidí vlastně spíš straním. Jak bych mohla mít s tím, co vím a dělám, opravdové přátele? Pak jsem poznala tebe, Máriu, Clyda a Rany a věci se změnily, nejspíš po všech stránkách. Vypadáš šťastně. Ale je tu velký problém. Nemůžu to Petrovi jen tak všechno říct. A mimochodem, kdysi jsem cestovala časem a prostorem v telefonní budce s pánem času. A tvůj syn byl stvořen jako experiment rasou Bainu. Mám mluvící počítač a robotického psa. A mimochodem, tvoje rtěnka...